Vítám vás na dnešním slavnostním zahájení volební kampaně SPD Hnutí svoboda a přímá demokracie pro volby do poslanecké sněmovny v říjnu 2021, tedy letos na podzim. Spolu se mnou představí naši volební kampaň a lídry a také náš volební program místopředseda hnutí SPD Radim Fiala. A já mu teď předávám slovo. Dobrý den, dámy a pánové, také já vás vítám tady v Praze na Letné, kde vám budeme představovat a řekneme vám, jak bude probíhat letošní kampaň do parlamentních voleb za hnutí SPD. Co nás dnes čeká? Tak jako první bod uvede potom Tomio Okamura, předseda hnutí SPD, takové malé překvapení. Jako druhý bod to bude představení lídrů všech 14 krajů České republiky, tak abyste viděli ty tváře, které budou za hnutí SPD v letošních parlamentních volbách kandidovat. Dále vás samozřejmě seznámíme se základními body našeho volebního programu, s kterým do těchto voleb jdeme. Jednak ho budete moci získat i tady v našem kamionu, jednak je ode dneška na stránkách www.spd.cz. A v poslední části vám také řekneme, jak ta kampaň konkrétně bude probíhat, co jsme si na tu kampaň připravili, jak to budeme dělat a jak se budeme snažit oslovit lidi v České republice, aby nám dali svou důvěru. Tak a teď už první nové překvapení, co se týče SPD a naší kampaně. My jsme připravili novou hymnu SPD. Naspíval nám ji pro SPD známý muzikálový zpěvák Petr Kolář a já ho teď vítám na pódiu, aby nám ji tady naživo naspíval. Hymna SPD. Krásný den. Thank you.
srdce do toho dá. Tak já moc děkuju Petrovi Kolářovi, že nám naspíval naší hymnu SPD. Jinak tato hymna už teď v tomto okamžiku je ke zhlédnutí na mém YouTubeovém profilu na webových stránkách SPD www.spd.cz a bude ke zhlédnutí na mém facebookovém profilu během dnešního odpoledne, poté, co skončí přímý přenos také na mém facebookovém profilu z tohoto zahájení. Ale to není ještě poslední překvapení v souvislosti s novou hymnou SPD, která bude v uvozovkách hymnou SPD i do budoucna, protože na závěr si pustíme ještě jednou společně s našimi lídry, ale představíme vám k ní hudební klip. Představím vám k ní videoklip, který uvidíte tady na té velkoplošné obrazovce. Tak, a teď bychom přikročili k dalšímu bodu našeho dnešního zájemní kampaně. A to je představení lídrů v jednotlivých krajích pro volby do poslanecké sněmovny. Já začnu od těch nejmenších krajů. Takže lídrem Karlovarského kraje pro volby do poslanecké sněmovny bude Karla Maříková, poslankyně, zdravotní sestra, člen SPD. Karlo, pojďte mezi nás. Lídrem Libereckého kraje bude inženýr Radovan Vích, poslanec, voják, plukovník v záloze, člen SPD. Lídrem kraje Vysočina bude Radek Koten, poslanec, předseda výboru pro bezpečnost, člen SPD. Lídrem Pardubického kraje bude diplomat Jaroslav Bašta, člen SPD. Lídrem Královéhradeckého kraje bude inženýrka Vladimíra Lesenská, ředitelka pracoviště úřadu práce Ústí nad Orlicí, člen SPD. Lídrem Zlínského kraje bude MUDr. Vladimír Zlínský, lékař ORL, zastupitel Zlínského kraje, člen SPD. Lídrní Plzeňského kraje bude inženýrka Marie Pošarová, finanční analytička, zastupitelka Plzeňského kraje, člen SPD. Lídrní Jihočeského kraje bude MUDr. Iveta Štefanová, lékařka, člen SPD. Lídrem Jihomoravského kraje bude doktor Jan Hrnčíř, poslanec, vysokoškolský pedagog, člen SPD. Lídrem Prahy bude magistr Josef Nerušil, člen Rady Českého rozhlasu, odborný pracovník arcibiskupství pražského, člen SPD. Lídrem Středočeského kraje bude Radek Rozvoral, poslanec, místostarosta obce Všechlapy u Nymburka, člen SPD. A už jsme u předposledního kraje. A lídrem Olomouckého kraje bude inženýr Radim Fiala, poslanec a místopředseda hnutí, člen SPD. A lídrem Ústeckého kraje bude poslanec Jaroslav Foldyna, člen SPD. A už nám chybí jen poslední kraj, největší moravský kraj, moravskoslezský kraj. Tak hádejte, kdo bude posledním lídrem v moravskoslezském kraji. Ano, přesně tak. To slyším, bude to předseda hnutí SPD Tomio Okamura.
Ten důvod je jednoduchý. To, proč budu lídrem v Moravskoslezském kraji, jsem po mamince, po babičce a po dědečkovi poloviční Moravák. A já budu kandidovat za Moravu. Proto jsem si vybral ten nejlidnatější moravský kraj, protože odtamtud pochází moje rodina z maminčiny strany. Jsem srdcem Moravák a budu tedy lídrem za Moravskoslezský kraj a zároveň samozřejmě celostátním lídrem hnutí SPD za celou Českou republiku a za všechny občany České republiky. A nyní si představíme základní části volebního programu SPD. Volební program SPD pro volby do Poslanecké sněmovny je už teď v tomto okamžiku k nahlédnutí na www.spd.cz. Ten program má téměř 30 stran, takže logicky vám tady nebudu číst všech 30 stran. Takže vybereme tady s Radimem Fialou ty základní pasáže našeho volebního programu a ty vám teď představíme a podrobněji se s naším programem pro volby, naším volebním programem pro příští volební období v Poslanecké sněmovně se můžete seznámit na www.spd.cz. Program jsme nazvali, když jsme přemýšleli nad tím, jak ho nazveme v podstatě jednou větou, tak jsme nazvali náš program Naše vlast, naše rodiny, náš bezpečný domov. A máme jasně formulované okruhy. Chceme normální život pro naše děti, podpora rodiny a tradiční hodnot. Chceme kvalitní české potraviny za přiměřené ceny. Chceme naši potravinovou bezpečnost a zvyšovat soběstačnost. Prosazujeme zestátnění exekutorů a pomoc lidem v dluhových pastech. Konec zvýhodňování nepřizpůsobivých občanů a diktátu menšin. Říkáme jasně, že slušný a pracující občan a Česká republika musí být na prvním místě. Chceme zajištění dostupného bydlení nejen pro mladé pracující rodiny, ale dostupné bydlení často nemají ani starší lidé, ani lidé v seniorském věku. A je potřeba zajistit dostupné bydlení. Chceme jistotu spravedlivého důchodu pro pracující občany a zdravotně postižené. Zároveň programově podporujeme české podnikatele a živnostníky. Prosazujeme právo na legální držení zbraní. A tam někomu houká alarm asi. Tak, a jak jsem říkal, podrobně jsou rozpracované jednotlivé body na www.spd.cz. Tak, dovolte mi, abych představil další část našeho volebního programu. Je třeba bojovat s korupcí. Je to nikdy nekončící kontinuální boj. Prosazujeme trestní a hmotnou odpovědnost politiků a prokázání původu majetku nad 20 milionů korun, a to i zpětně. Chaotická vládní opatření vytvořila astronomický dluh. My ale odmítáme zvyšování daní českým občanům, živnostníkům a hlavně českým firmám. Podpoříme zdanění zahraničních korporací, které vyvádějí peníze z České republiky. Chceme energetickou bezpečnost České republiky a dostupné ceny energií pro občany České republiky. Nechceme platit žádné green dealy a zelené ideologie. Říkáme jasné ne ilegální migraci a islamizaci České republiky. Chceme právo na referendum, včetně referenda o vystoupení z Evropské unie. Prosazujeme zrušení Senátu. Říkáme jasné ne euru a naopak zachování koruny české jako národní měny. Odmítáme pandemickou tyranii a omezování práv lidí. Chceme bránit práva lidí, včetně práva na svobodu slova. A teď vám představíme konkrétněji tu volební kampaň. Volby se blíží, budou druhý víkend v říjnu, tak jakým způsobem bude teď probíhat ta volební kampaň. Jedním ze zásadních bodů naší volební programu bude jarmark, český jarmark SPD. Na českém jarmarku SPD
budeme ukazovat občanům, že lze mít kvalitní české potraviny za dostupné ceny. SPD prosazuje potravinovou soběstačnost v základních potravinách, které lze pěstovat na území České republiky. Znovu zdůrazňuji, které lze pěstovat a produkovat na území České republiky. A bude to tam probíhat tak, že samozřejmě tam bude také pódium, je to toto pódium, které tady vidíte, bude tam jeden ze známých moderátorů, který všeobecně známý a občané ho znají, který nám bude moderovat ty akce, aby to bylo příjemně strávný den. Budeme tam hrát samozřejmě také hymnu SPD. Opět se také na některých jarmarcích představí zpěvák, muzikálová hvězda Petr Kolář, který nám zaspívá tu hymnu SPD, kterou jste tady slyšeli, aby naživo slyšeli i lidé v českých regionech. Ty jarmarky SPD za ty budou probíhat ve všech krajských městech České republiky. Podrobný program těch jarmarků bude do konce července na našich webových stránkách www.spd.cz. Tím mám na mysli podrobné termíny, kdy a kde a od kolika do kolika. My jsme dali k dispozici ty stánky, které budou na jarmarku, jsme dali k dispozici českým producentům zemědělských produktů, českým producentům a řekli jsme jim, aby si tam prodávali ty potraviny za ceny, za které chtějí, za které se jim to vyplácí. SPD to nějak nedotuje, nemáme na tom žádný vlastní zisk a prostě chceme nastavit zrcadlo tomu, že dokážeme produkovat kvalitní české základní potraviny za dostupné, chcete-li za levné ceny. Takže se těšíme na občany těch jednotlivých krajů. Samozřejmě jsou to ve srovnání s těmi hypermarketovými cenami nebo s cenami na podobných místech jsou to samozřejmě velmi atraktivní ceny a těšíme se ceny těch produktů a těšíme se samozřejmě na setkání se všemi. Další částí naší kampaně bude kamion SPD, který je zde po mé pravici. A tento kamion, který se jmenuje SPďák, tak tento kamion SPďák bude jezdit po okresních městech, včetně krajských, v podstatě už odteď. A lidé si tam budou moci se setkat s našimi lídry, ochutnat něco dobrého, dát si třeba pivo, občerstvit se, popovídat si s našimi lídry, vzít si materiály ohledně SPD a tak dále a tak dále. A teďka bych poprosil k tomuto bodu o doplnění Radima Fialu. Tak co se týče jarmarku, musím odpovědět některým politickým aktivistům, kteří říkají, že SPD bude něco prodávat. Nebude. My budeme propagovat pouze naše politické hnutí a vedle nás čeští zemědělci, čeští potravináři a čeští producenti, které máme rádi a kterým bychom chtěli pomoci, budou propagovat svoje vlastní výrobky. Bude to jako když jsme sousedi a my jsme tady a oni jsou vedle nás a využijeme toho a uděláme společné akce tak, aby my jsme mohli propagovat naši politiku a oni svoje výrobky. Nic nebudeme kupovat, nic nebudeme prodávat, nic nebudeme dotovat a myslím si, že to bude pro všechny velmi výhodné. Jak pro SPD, tak pro české zemědělce, tak pro občany, kteří si přijdou nakoupit za velmi výhodné ceny. A samozřejmě ty ceny se dozvíte na sítích, ve svých poštovních schránkách, v novinách a podobně. Takže to bylo ještě k jarmarku, co se týče, a ten bude ve všech krajských městech, a tento kamion, jak říkal předseda Tomio Okamura, bude jezdit po okresních městech. Možná vidíte, že na jeho boku jsou části spotů z našich volebních spotů, protože volby nejsou jenom vážné, ale musí být také úsměvné a my jsme připravili úsměvné spoty, které pustíme na sítích, kde například Tomio Okamura točí v restauraci pivo a přesvědčujeme naše občany, že je dobré volit SPD a jsou to úsměvné věci, které pustíme na sítích, aby to naši občané mohli vidět. A s tímto kamionem budeme objíždět okresní města. Vždycky ho takhle rozložíme, přivezeme sebou občerstvení, přivezeme sebou samozřejmě náš volební program,
naše lídry v jednotlivých krajích. Záleží na tom, v kterém kraji zrovna ten kamion se bude pohybovat. Pustíme jim naši hymnu, pustíme jim naše spoty, budeme s nima diskutovat a u toho si třeba dáme dobré pivo nebo volební guláš. A to si myslím, že k volbám také patří. Potom samozřejmě v září, my jsme měli letní výtisk našich novin na vlastní oči, tak v září kolem 15. vám do poštovních schránek přijdou naše noviny na vlastní oči, kde vás budeme informovat daleko blíž. Budou tam rozhovory s našimi lídry, bude tam náš volební program a diskuze vlastně, co tím volebním programem bychom v České republice chtěli zlepšit, jak bychom chtěli zlepšit životy lidí v České republice tím volebním programem a samozřejmě nám to umožní se s vámi setkávat, některé věci vysvětlovat, dávat na pravou míru, říkat, co vlastně v politice chceme dokázat a ta kontaktní kampaň je pro nás nejdůležitější kampaň. A samozřejmě budeme k této kontaktní kampani mít také připravenou petici, kterou vám nabídneme, pokud s ní budete souhlasit, abyste nám ji připodepsali. Tak, ano, součástí naší kampaně bude petice, kterou budou moci občané podepisovat u našich petičních stánků na setkáních s našimi členy. A je to petice za zachování české koruny jako měnové jednotky České republiky. Protože hnutí SPD nesouhlasí se zavedením eura v České republice a žádáme zachování české koruny. Žádáme touto peticí vládu, i tu budoucí, aby vyhlásila celostátní referendum o zachování české koruny jako měnové jednotky České republiky. Protože v případě, že ve volbách uspěje koalice Pirátů a STAN nebo koalice Spolu, to znamená ODS, KDU, ČSL, TOP 09, nebo ČSSD, nebo přísaha Roberta Šlachty, tak zcela reálně hrozí přijetí eura v České republice, jelikož tyto strany už deklarovaly, že plně podporují politiku Evropské unie. Takže je to velice důležitá petice a bude součástí naší kampaně. Co se týče kontaktní kampaně, tak já samozřejmě, ale u mě je to celoročním zvykem, tak já budu jezdit a už jezdím každý víkend i během týdne na setkání s občany, takže se těším se všemi občany na různých místech České republiky na osobní setkání, že si s vámi podám ruku a rád budu odpovídat i na vaše dotazy. Co se týče novin, našich novin na vlastní oči, tak jak víte, tak poslední číslo, které vyšlo v červnu, čtvrtletník, ve nákladu cca 5 milionů kusů do všech schránek České republiky, tak jak už řekl místopředseda SPD Radim Fiala, tak další číslo vyjde v polovině září, opět bude náklad cca 5 milionů kusů, to znamená, aby každý občan České republiky dostal do schránky naše noviny SPD a byl správně a pravdivě informován o tom, co SPD prosazuje. Budeme samozřejmě používat i billboardové plochy, kde budeme stručně komunikovat naše hlavní programové body. Samozřejmě budeme používat i sociální sítě, prostě budeme plošně komunikovat náš program tak, aby občané byli informováni, jelikož už máme informace, že některá média chystají dezinformační kampaně vůči SPD a už to trošku i vidíme, že tvrdí úplně něco jiného, než ve skutečnosti prosazujeme, viz například Český jarmark, který opakovaně musíme uvádět na pravou míru ty skutečnosti, protože někteří novináři to prostě ví to, ale přesto píšou úplný opak, aby nás záměrně poškozovali. Naštěstí těch není většina a většina novinářů jsou korektní. Tak a teď úplně ne ještě na závěr, ale už se chýlíme k závěru, tak já bych rád pozval na pódiu další zástupce poslaneckého klubu SPD a vedení krajských organizací. A nyní si zaspíváme hymnu SPD, která už byla představena, ale teď vám zároveň představíme tamhle na velkoplošné obrazovce hudební klip, videoklip k té naší hymně SPD. Tak prosím. Takže ještě na závěr, děkujeme vám za účast a
Já se těším na všechny lidi ve volební kampani, ve všech krajích, ve všech okresech, po celé České republice, že se budeme potkávat. Ať je co nejmín zrad a ztrát, ať naše země může zrát, ať naše země může zrát. Českou vlajku nedat za jinou, vzrát jí nad rodnou krajinou, svobodně, radostně vlád. Zaleti férově hrát, chránit svůj národ, svůj stát, chránit svůj národ, svůj stát. Zaleti férově hrát, chránit svůj národ, svůj stát, chránit svůj národ, svůj stát. Ať kvetou pouta rodina, ať víme, co se skrývá v dějinách, a svárům s Bohem už můžem dát. Českou vlajku nedat za jinou, vzát jí nad rodnou krajinou, svobodně, radostně vlád. Společně procházet životem, vojnosti vykročit ke štěstí, cílím s radostí a srdce do toho dát. Na závěr naší tiskové konference k zahájení naší volební kampaně pro volby do poslanecké sněmovny letos v říjnu, tak bych ještě připomněl tedy jak občanům, tak i váženým novinářům, že kompletní volební program SPD najdou již nyní teď v tomto okamžiku na www.spd.cz. Pokud budete mít dotazy, tak se prosím obraťte po skončení této tiskové konference tady na naší tiskovou mluvčí paní magistru Barboru Šťastnou a rád vám vysvětlím i podrobnosti společně tady s Radimem Fialou a dalšími. No a zvu vás samozřejmě také na prohlídku našeho kamionu SPďáka, který je tady po mé pravici. No a tímto bych poděkoval vám, že jste přišli, děkuju taky divákům, že se na nás dívali, děkuju také všem našim lídrům, všem našim poslancům, děkuju vedení našich krajských organizací, těším se na další spolupráci, přeju vám krásný den a občanům, ať se vám ve všem daří. Děkujem. Naschledanou.